Focení je pro mě jedním slovem svoboda. Obrovská svoboda, obrovské příležitosti dostat se na místa, kam bych se normálně nedostal a potkávat lidi, s kterými bych se normálně asi nepotkal. Fotím hlavně jachting, protože mě to baví, protože život na moři je úžasný. Pro mě dobrýho fotografa dělá vytrvalost a přizpůsobivost. Přizpůsobivost pro toho fotografa vidím v přizpůsobení těm podmínkám, těm daným okolnostem, které jsou, které se permanentně mění a na to člověk musí reagovat rychle a fotograficky správně. K focení jachtingu mě před roky přivedla náhoda, kdy kluci z TPS centra mě zavolali a zháněli náhradu za nemocného novináře na poslední chvíli. Mně se ta nabídka líbila, takže jsem na to kývl a od té chvíli jezdím na moře a fotím. Pavel Nesvadba začínal jako divadelní fotograf a k focení jachtingu se dostal vlastně náhodou. Dnes patří v této disciplíně k celosvětově respektovaným fotografům. Můžete ho potkat na řadě velkých mezinárodních závodů, včetně mistrovství světa v jachtingu. Dobrá fotka je pro mě ta, která má příběh. Nejlépe takový, který ten divák je schopen si přečíst a poznat z té fotky. To si myslím, že to dělá fotku fotkou, když to tam je. Když je to ještě v náročných podmínkách, tak je to o to jako zajímavější. Focení v jachtingu mě přijde odlišný od ostatních disciplín v tom, že se všechno hýbe. Hýbe se nejen fotograf, ale hýbou se samozřejmě ty věci, co fotí. A v tom, aby to předvídal, co se bude dít, jak se bude dít, kde on bude v tu chvíli a kam musí se pohnout, aby dostal to, co z toho záběru chce. V podstatě pořád u sebe nosím X Pro 2, teď doufám nahradím X Pro 3 s dvouma sklama, 16x1.4 a 56x1.2. To je pro mě základ, bez toho skoro nevycházím na ulic. Oceňuji voděodolnost, která je při focení jachtingu klíčová. Člověk se může soustředit jen na samotné focení a nemusí řešit lítající tříšť a vodní kapky, které jsou všude okolo. Když sledujete Pavla při práci, je také hned poznat, že na moři kombinuje focení lodí se svou velkou láskou k horám a lezení. Má oblíbená destinace je Středomoří a potom samozřejmě Adržpach, Adržpašské skály. Budoucnost fotek vidím tom, že bude samozřejmě narůstat čím dál víc to množství, ale vyčnívat budou ty fotky, které budou zachycovat emoci a příběh. Na focení mě nejvíc baví ty příležitosti, které to sebou přináší a ta svoboda, která k tomu patří. Focení je pro mě svým způsobem dream job, protože přesně spojuje v sobě nezávislost, cestování, tu svobodu, kterou já mám rád hodně. Jo, je to dream job.